Uwe Stepana Krause. Prosím vás, co to je? Kraus, nezapomenout. 1. června v 6:30, ale... Ovšem, ale nejdřív zálohu. A teď ten váš plán. Je celkem jednoduchý. Vypočítal ho Kybernet a zní takto. Přiletíme do Prahy 31. května ve 14 hodin 15 minut. V hotelu Atlantik budeme mít rezervovány 3 pokoje. V osobním zavazadle bude ukryt kufřík s vodíkovou bombou. Volný čas využijeme individuálně jako nenápadní turisté k prohlídce města. Slyšel jsem, že v Praze je na co koukat. Kraus si v půjčovně najme vůz, nějakou nenápadnou starší káru. Dnes je 1. června a červen je posledním měsícem, kdy pořádáme pravidelné výpravy nazvané Pád Bastily. Upozorňujeme rodiče na zlevněné výpravy do minulosti, určené školní mládeži. V cyklu Dramatické okamžiky nabízíme bitvu u Lipan, rytířský turnaj na hradě Kost a požár Národního divadla. Jestli se nemýlím, šaty patří do skříně. Tak je tam dejte. Prosíme cestující za prominutí. Odlet za Alexandrem Velikým je o 3 vteřiny opožděn. No co, zaplatil jsem si prohlídku města, tak snad mám právo něco vidět, ne? No, a co ten frajer? No, kde je? Támhle je. Volal jste mě? Co pak je slepé? Je praštěný nebo co? Naopak. Dělá to bezvadně, Krauzi. Pánové, všechna čest, ten člověk je vynikající. Myslím, že jsme v dobrých rukou. To je dobrý, kapitáne, běžte. Díky. Ještě manželé Bajtovi. Letíme jenom 3. Objednali jsme si celou raketu. Omyl, koupili jste si 8 křesel. 2 patří těmto cestujícím, prosím. Děkuji. Ale i tak budete mít dost místa. Naše rakety jsou pohodlné. To už není jako dřív. Já toho Bureše zaškrtím. Příruční zavazadla najdete u svých křesel. Potřebujete ten kufřík? Ne, děkuji. Teď ne. Odneste ho, prosím, ano. Budu si stěžovat. Promiňte, ale asi došlo k administrativnímu omylu. Přejete si? Ne, nic, děkuji. Konec přetížení. Za prvé zvoral ty letenky. Za druhý nás přece měl pozvat hned po ukončení startu k sobě do kabiny, ne? Musíme jednat, zbývá pár minut. Tak to můžeme zbalit, pánové. Neblázněte. A připravte se. Nesu vám tu kávu, kapitáne. Jakou kávu? To kafe potřebuje. Ah! Ah!
přijďte Hureši. Co to znamená? Bylo domluveno, že nás pozvete dovnitř. Jak to? Kdy to bylo domluveno? Hergo, nechte už ty komedie, člověče. Moment, Krauzi. Nezdá se vám, že se chováte poněkud divně? Co kdybyste mi, pánové, vysvětlili, oč vlastně jde? Rozumíte tomu? Velmi dobře. Chce zničit náš plán. Jenže my vás nepotřebujeme. Krauzi. Jo. S tím šetřit? Je mi líto, vážení, ale musíme změnit program našeho vyhlídkového letu. Co tím chcete říct, pane? Prozatím vám oznamuji, že přistáváme. Připoutejte se a nekůžte. Pánové, můžeme vstoupit do minulosti. Už se těším na von Brauna. O tomhle se mu ani nesnilo. Ale nejdřív se oblečte, ať nám nezmrznete. A nemusíte spěchat, pánové. Mám sebou pilulky proti stárnutí. Vzal jsem jí slušnou zásobu. Vážení, jsme v roce 1944. Venku zuří válka. Buďte na sebe opatrní, ať nepřijdete k úrazu. Armády nebývají kalantní. Zvlášť, když vidíte takovouhle fešandu. Co si to dovolujete? Zvláštní člověk, tenhle Bureš. Tudy. Mohu vám být v něčem nápomocen, Sturmbannführere? Jedu k vůdci s důležitým posláním. A vy nemáte nejmenší právo jednat se mnou tímto způsobem. Sturmbannführer Klaus Abarth a jeho doprovod mají naléhavé sdělení. A Hitler! Oč jde? Můj vůče, přicházíme, abychom v poslední chvíli zachránili Velkoněmeckou říši. Steinberger! Donnerwetter, nevidíte, že je to šílenec? Jak prosím? Popletl jsem přistání, přiletěli jsme o 3 roky dřív. Našli ho v lese. Šoféra taky. Puls má normální. Chtěl jsem mu narovnat nohy. Ale jedna se ulomila. Co jste s ním provedli? No to je furt nějaký krám, on to za chvilku vyprchá. Kdy mu býval ten Lapidův nelámal nohy, tak mohl být už dávno v pořádku. Odveďte je! Ne? Nejdřív se zjistí, co jsou zač a jak se sem dostali. Přistala raketa. Američani. Raketa? Američani? Přivejte je! Je, Patriku, to je Hitler. Patý, musíš mě s nimi fotografovat. Jděte mě takhle ruku kolem ramen, ne? Je, vy jste tady taky. Pani, nás nechte být, jo, nás si nevšimejte. Himmele! Před popravou močit! Los raus hier! Abtreten! Patrik! Hitler, kolem! Že já jsem do toho s váma les. Jo! No, to je hrůza. A všechno bylo promyšleno do posledního půlku. No. Dívejte se. A? Už to mám skoro dole. No, co má být? Teď chcete probudnout párátkem, nebo co? Za všechno může tenhle ten idiot. Kdo, já? Pane inženýr, je to vůbec možný natáhnout bačkuli, aniž by si člověk před smrtí vylil zlost na tomhle tom teleti? Copak, copak, místo abyste směřovali duši s Bohem, tak si tady kopete, za trest půjdete vy. Věci z kafe Sven. Co je to?
To je nějaký pánský odér? Já byste mohl zamknout ty dveře, když máte volné ruce. Jděte! Srabe. Vlazíš, ty díl! Pojďte mi! A zamknout! Ruce! Čelitě! Tady Helenu nenechám. Bore, pojďte, vykašleme se na místo. Co když se mi nepodaří nastartovat raketu? No to je pravda. Prvod, chlape, pojďte, nastupte si. Pojďte, nebo vás zastřelím. Je, máme granáty. Co? Granáty. Dejte mi pár, dejte. No. Vidíte už čekající čáci. Kryjte se. Starter, dejte mi starter. No. Já jsem zmrzl jak rampou, taky slyšíte, jak chraptím. Hrgot, to se nedají ty skafandry vytápět. Tohle všichni odstuněme. Bohý Abarth, kdo mohl tušit, že to takhle skončí? Musíme se rozhodnout, co s Burešem. Je to nebezpečný svědek. Co je to za blázinec? Bureši, vy jste přece ještě neodstartoval. Na co čekat? Raketa je přece odemčená, ne? Tady je provoz až později. Pojďte, dovedu vás k šatnám. Ani ve snu jsem nedoufal, že to dopadne takhle. Neukvapujte se. Pojďte. Doufám, pánové, že se výjimečně obsloužíte sami. Jdu se také převléknout. Ne, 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 nikam nechoďte. Vy se převlíknete tady. Koukám, jste nějaký nastydlej. No, dovolte. Najdete si něco teplýho. No, tady si snad vyberete. Ha? No, máme hold kliku. Trasa 22 Egypt. Za mnou, prosím. Tak žádný hlouposti. Dnes je 1. června a červen je posledním měsícem, kdy pořádáme pravidelné výpravy nazvané Pád Bastily. No to jsem přece já. No vy jste. Má být 2. prvního bylo včera. Ono je totiž včera. Vy jste přistál, vy jste to udělal schválně. Co? Pojďme si někam promluvit. To znamená, že mám venku vůz. Jestli se nemýlím, šaty patří do skříně. Tak je tam dejte. No prosím, jako včera. Včerejší Kraus okrade dnešního Krause. Co děláte? Stůjte! Vítám! Stůj! Stůjte! Pojďte, povídám! Zatečte ho, zloděj! Víš, jsem to já? Proč jste to udělal? Mám důvod. Jaký? Co pak nechápete? To, co bylo, neplatí. 1. června teprve začíná. Aha,
Rozumím. Ale jak jste si mohli jen tak klidně vzít jeho uniformu a řídit raketu? Vždyť jsem ty rakety konstruoval a zalétával. Pánové, váš přítel Abarth byl sice popraven, ale tady je dnešní Abarth. A dnešní Bauer čekají v hotelu na odlet. Možná, že ještě spí? Kruci, na to máte pravdu. Teď my to můžeme celý zopakovat. A tentokrát bez chyb. No. Děkuju vám. Zůstaňte. Jak to? Proč? Pane inženýre, máte přesně 3,5 minuty na to, abyste zachránil pilota Karla Bureše. Cože? Vás už nepotřebujeme. Pospěšte si, než se nám Karel zase udusí rohlíkem, jako včera. No. To jsem měl výborný nápad. Všecko si zopakovat, ale už bez vás. Takže je všechno OK. Děkuji. Vstupte. Byli jsme tam, akce se nepovedla. Kde? Co to žvaníte? Tady je důkaz. Všechno je dvakrát. To je váš doklad z vaší včerejší cesty. Před chvílí jsme se vrátili, jenže znovu na začátek 1. června. Pilot nebyl Karel Bureš, ale jeho bratr. Karel Bureš totiž zemřel. Nesmysl. Teď jsem s ním telefonoval. Všechno je v pořádku. No to jistě. Protože inženýr Bauer ho v poslední chvíli zachránil. Já sám jsem ho dovezl až k domu. Co? Vůbec jsem se odtud nehnul. Vy ne. Vy taky v téhle hře nehrajete žádnou roli. Teď jsou dva Baurové. Takže, pane inženýre, je mě velice líto, ale... No, dovolíte? Co to děláte? Krauzi, blázníte? Uvažujte. K čemu potřebujem dva stejný inženýry? To jsou způsoby, člověče. Máte vy vůbec s někým slitování? Jo. Například s paní Baurovou. Představte si, že by tohle měla doma dvakrát. Co? Chudák Bauer, ještě jste taky nezastřelil mě. Není třeba, vaše první já popravili už u Hitlera. Co? Já vám to potom vysvětlím. Tak, jedeme. Co tady? Teď musím odělat sám sebe. Vy ale máte povahu. No přece nebudeme žít dva z jednoho platu. Kde to chcete udělat? Podívejte, touhle dobou jsem nastupoval okružní jízdu Prahou. Musíme tu na mě počkat. Máme nejvyšší čas, za hodinu startujeme. Jen klid, včera jsem to taky stihnul. Tamhle jsem já, vidíte? A přesně jako včera. Ladies and gentlemen, please do pay attention. We are now standing on the Charles Bridge, decorated with many statues. It's a stone bridge over 600 years old. And there, across the river, you... Blázníte, tady přece nemůžete střílet. Musíte mě krýt. Kabát. Trasa 27, připravte se k odletu. Už se nemůžu dočkat. Ale v patách policii, jste Karel Bureš. Co je to za pitomou otázku? Kufr. Kde je Bauer? Byl u vás? Jak vidíte, zachránil mě před udušením, jinak bych tu nebyl. Kde se ale mohl tak zdržet? Podívejte se, totéž co včera. Ti dva poletí s náma. Jen klid, jděte rychle do šatén. Tenhle chlap, to je jinčí kafe. No, já nevím. Co je, co? Něco se mi nezdá. Člověče, vy jste ohromný. Přesně podle mýho gusta. Prosím. Vidíte? Dar vůdci.
Zbytečně jste ho podezíral. Dneska to klaplo. Je to vůbec možný? Dva bratři. Jeden tele a druhý takovejhle kanon. A? Až vítězíme, navrhnu Karla Bureše na vyznamenání. Železný kříž s dubovou ratolestí. To vyznamenání musíme bezpodmínečně obnovit. Vy ho dostanete taky. No, vidět dobře. Historická chvíle se blíží. Tady obrojtnant Miller. Důležité sdělení pro gestapo. Dva špioni chtějí spáchat atentát na vůdce. Mohu vám být v něčem nápomocen, Sturmbannführer? Kolikátého je dnes, admirále? Moment! Takhle to nebylo! Dnes je 1. června a červen je posledním měsícem, kdy pořádáme pravidelné výpravy nazvané Pád Bastily. Co si dáme, Karlíčku? Kávu, kočičko. Promiňte, že ruším, ale nechtěl byste si něco vyslechnout. Pojďte. Jak bych vám to řekl, podívejte se. Můj brácha je Gauner Fašoun. A je jich víc. Ne, počkejte. Všechno začalo takhle. Vlastně začne. Za chvíli vstanu a opařím se čajem. Cože? Jen klid. Co je? Tady se nesmí parkovat? Parkovat? Ano, pane Kraus. Ano. Karle! Karle! Příště, jde opatrnější. Taky že budu.